Kámo, když chceš padat město, nechceš padat nějaký normální, vole, víš, že Arnold totální sračka. Ale pravda, vole. Je pravda, že tady mazoval. Jo, ty to nemáš, musím dát. No tak čumne sem, ty kokote. Kámo, počkej, já ti jdu. Kámo, proč jsou vše SMGčka? Oni jsou ve střeše, počkej. Podle mě jsou úplně ve střeše. Je to pravda? Ty čuráku! Jo je. Kam utíká? Je to čas? Ne! Kreklej! Píčo, já jsem v kouně. Kamo, co to je? Máš ho, píča? Máš. Teda dovnitř. Dovnitř. A vím. Kde je jako, vole? No tam chápu, co jim obala. Nechápu, jak jsem to vystřelil tak rychle, ten druhý šel, vole, ale... Tady týpka u něj. Já vidím. Kurva. Co mi dal? Pičo 120. Já mám pipi, to pocam. Chceš něco drapnout? Ne, to je. To je? Já vím, ale běhá kolem Exura. Je v tom boxu, vedle mě. Mě prostě dá tím SMGčem, kámo, cigánská Maven, vole. Už to, vole. Můžeš si ji vzít. My bestie and your bestie. Korunka. Nechci nejít tam toho, vole, do piče, nic nemám, vole. Počkej, to jsi nezabil? Jako, já jsem někde dorazil, ale nevím, nevíš. A? A to je na vyloxový, vole, busta. Kamenek. Pičo, kamo, co to je za perky? No, jako jsou někde, nebo co? No právě nevím, dopíš, jak jo, jo, jdu, vycházíš ty, ty. Trevisko, Trevisko, Trevisko! 88! Pičo, nahit, nahit! Oba dva krek! No jedmu dej, jedmu ne, jedmu dej, vole. To mil 54, jo, busta. Ne, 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 ne. Co ty, vole? Co ty, vole? Ligma balls. To tady dva splasha. A koko brademr, vole, jim rozsypalo hubu. Dobře nahyd, jo, byl by the way, no 60, vole. Já vím, do špíču, vole. Ten druhej nahyd, co jsem říkal. Oba na hit, oba na hit! Nelej, za chvilku tam bude ten boss, pičo. A jo? Kdyby se spavnul? Spavnul teďka, vole, nebude. Kdyby se spavnul. Může mít pro tu, vole, tam kapsly. Se spavnul před tohle zónou. Máš tady šavlu. Já mám jako vyhodit, vole, kobra. Ještě když mám marksman perk. Ty vole, kam dal jsem zase 50, ty skurvy! To byla butka, ty říkám krek! Na první! Dead! Dead. Ha. Říkám vole krek, co tady si vymýšlíš? Uznal vole, vymrdal. Kurva. Kolik tam je Vigu? Tak se. O! No počkej, na co si teď stěžuješ zase? Víš vole, že se kolo má málo. No řekl jsem cracked. To se je to na streamu, ty čuráku vole. Ne, říct, že má jedno. Já? A já bych za chudné řekl, že ti rozbiju držku, vole. Čekaj,
Čekám, ať se jde ziplina. Dáte dám? Fullbox, Eriky. Dobrý, jo. To je dobrý fight. Tam se fajtí. Chceš to vzít? Jo, běž na barák a koukej, jestli někdo, jestli se někdo nejde. Počkej, já možná budu moc nahitovat. Takže ani nevidím ty píče. Čo jsou pixely, vole. No ale oni, vole, zřejmě vidí moc dobře, píčo. Jsem dal katanou. Píčo, tady udělali 1000 bucksů, vole. Dobrý, já jsem bombu, ale on taky. Čekej, čekej, healu se. 130. Čekej, mám slurp. Dostal jsem 200. Dostal? Nevzal. A jo, fajn, vole, to je nechtečka tohle. Je to jo, je to full jeho boxa. Ty vole. Kámo, to jde do píči. Má slurp, kámo. To máš taky píč, člověk, to dej. Ova! Prostě ničíš tou šavlí, ty debila. Kámo, že to je ale fakt, že jak hrozně pomoc. Ty byla tak postižená, vole. To není on, vole. Já vím, ale jako co se asi mám dělat. Ale pod tebou. Dobrý šedet. Ty jsi vzal kartu? Jo. No way right now. No, tak to je hodně, vole, dobrý play, pičo. Počkej, to teprv dává po jedno. Jo. Nesíháš. Můžu ho vyběhnout. Já ho nevidím, pičo! Uzná. Dej si slurp, rychle. Já jdem, vole, round 2. Kámo, tam za rybu tam. 80. A tam běží další, vole. Tady přede mnou barák, ve. Do piče, ty buzny s tím SMGčkem, kámo. Taková mrtka zasraná. Na! Au. Máš ho? Ne, to skam ta Starkovka střílí strašně rychle, vole. Ty jo. Podle mě nebude v zóně. A někde za náma, podle mě, vole. No to ničí, ty zda byl úplně brutál, vole. No až jak to dřevo jsem úplně vymrdal, vole, tom týpe. Kde je, vole? What? Byla, kurva. My bestie, and your bestie. Ti říkám, že je v té zimní chaloupce, vole. Tam nepodívat, vole. Mr. Tesář, vole, se mýlil. Má pičo Skybase? Ale má.
mám mrdáti, se jako může schovávat. Ne. Ty kundo. A potáhl jsem ti reč. Protože bez mě by tahle hra byla co? Over.